výzkumný projekt je zaměřený na využití 3D tisku ve stavebnictví a architektuře. To STAR je zkrátka stavebnictví a architektura. Je tam zapojený 4 fakulty, strojní, fakulta mechatroniky, fakulta architektury, fakulta textilní a naším partnerem ve výzkumné činnosti je Klocknerův ústav z ČVUT Praha. Ten výzkum se zabývá pochopitelně kdečím, vývojem materiálů, vývojem robotických zařízení, ale na začátku toho všeho stojí vlastně úvaha, proč pracovat s 3D tiskem v oboru stavebnictví a architektury. Výhody vidíme v budoucnu ušetření materiálu. Během toho 3D tisku se dají tisknout tenkostěné tvary, takže se spotřebuje třeba 5krát méně materiálu než stávajícíma metodama. Tenhle sektor trpí dlouhodobě nedostatkem pracovních sil. A to ten 3D tisk dokáže vyřešit. Ušetří se energie, protože se nepřeváží ten materiál, nepřeváží se prefabrikáty. Není potřeba přivážet na staveniště bednění, to stavět, pak ho bourat, zase odvážet. Tiskne se vlastně přímo ta zeď, ten objekt. A to znamená, že přispívá k ochraně životního prostředí tímto způsobem. Zmenšuje nároky na těžbu kameniva, na výrobu cementu a tak dále. A ve výsledku, když se to sečte, tak to bude úspora finanční. Ten 3D tisk otvírá úplně nové možnosti. Na rozdíl od konvenčních postupů umožňuje generovat, vyrábět, tisknout tvarově velmi složitý a subtilní konstrukce. Potenciál spatřujeme vlastně ve svobodě návrhu těch konstrukcí. Nemusí to být rovné stěny, jako známe teď, ale můžou to být vlastně libovolné tvary, jaké si architekti můžou vymyslet, které současnýma metodama nelze, nebo velmi obtížně lze realizovat, nebo vůbec je nelze realizovat. My jsme teprve na začátku. To, co děláme, to, co tiskneme v Klocknerově ústavu, jsou jakýsi první pokusy, první vzorky, ale doufáme, že se nám podaří brzy se dostat dál a přijít nejenom s návrhy, ale i s vytištěnými vzorky konstrukcí, které budou všechno tohle dokládat. Při té samotné výzkumné činnosti v řešitelském týmu je i několik studentů, ať už doktorského programu nebo i magisterského programu, který pomáhají třeba s konstrukcí zařízení, s vývojem řídících systémů nebo s vývojem softwaru. Dnes se mluví o průmyslu 4.0, stavebnictví 4.0 je úplně v plenkách.